Ahoj, vítejte u prvního videa z letadel. Se mnou tu je Drokos.cz. Ahoj. To mi nabíhá jeden, tak se ho pojďím sejmout. Možná budu i s Drokosem.cz natáčet z Minecraftu. A já chci sejmout tu bombardéra. On tam ještě letí? Jo, ještě tu je. Tam jich je trošku více. Já vím. A to se bojím. Já sundám toho bombardéra, zkusím raketou. Ejo, já na něj vypustil raketu. Jo, pojď. Ne! Jo, mám jednoho. Jo, já jsem nepřátelský cíl zničil. Jo, protože jsem ti pomohl. Jo, teď jsem za bombardérem, nádhera. Už tě sejbuli, Drokosy? Nevím, ale jsem vypustil rakety úplně naslepo a sundal jsem to. Prlajs. Jak prdlajs. Oj! Jsem měl vypustit raketu. Co si bereš? Já nevím. Si vezmu. Já si vezmu AM5 a 5M. Možná budu natáčet i ze čarovného Minecraftu. Ale nevím, napište mi do komentářů. No, to je jedno. Prosím mi napište, co byste chtěli, abych natáčel. Možná budu natáčet. A bude to ještě dneska na YouTube? Drkosy. Co je? No, já nevím, kde si to dám dneska na YouTube. Ale, no, nevím, kde si to dám ještě dneska na YouTube. Možná, že to dám ještě dneska na YouTube, ale pochybuju, že se mi to nejde dělat včas, abych to dal dneska ještě na YouTube. To bude asi tak zítra ráno. Já mám 4 bomby, takže kde letíme? Já jsem si za bombardéra německého. Na jihu útočné lodě. Já myslel, že jdem na základnu, ale OK. Ne, tak jdem na základnu, no. Tak lejď do výšky pořád ne. No, to právě se obávám. Musíš dát zrychlení motoru a nahnout myš nahoru. 4, 3, 2, 1. Tak a teď to naklonit. Klídek. Hezky to stabilizuju. A pomalu poletíme výš. Tak. Teď Drokosy teďka se modlí, aby mě nikdo nesejmul. A kde ty seš? Já jsem hned vedle tebe, akorát, že v menší výšce. Tam daleko. Zahni trošku doleva. Takhle? Trošku. Na základnu, ať zatím všiml. Já už ji možná vidím. Ne, nevidím. Dobré. To říkal do tobě nebo mě? Co? Ztracíte kontrolu nad letadlem, zvýšte rychlost. Tobě. Už je vidím, je přímo pod náma. No, ještě pod náma ne. Tak. Já už ji tež vidím. Připrav se, Jirko. Teď musíme udělat, dívej se na mě. Musíš to celé to letadlo nahnout.
úplně nízko. Počkej. Oh, yeah! To byl manévr. Drukos, co si teďka bereš za letadlo? Já si beru s těma raketama. Drukos, dělej. Možná budu natáčet i z World of Planets, budu natáčet sám. Ale toto video pro mě jsem se rozhodl, že natočím s Drukosem.cz. Drukos, už jsi připraven? Drukos, dělej. Hej, Drukos. Sakra. Drukos dal ti kde odešel. Tak, já poletím s raketama. Já poletím tady na tuhle odpust. A nebo letím tam. Raketama. Ale musím nabrat pořádnou ještě. Fama. Yes. Drukos. Yeah. Tak. Aspoň máme jednoho. A já už rozpustím letku. A tohle bude konec dnešního dílu. Ahoj, u dalšího videa. Ahoj.